Philip Island! To byl pokus jenom, pardon. Omlouvám se, jestli jsem někomu způsobil nějakou těžkou újmu na zdraví. Snad to pojišťovna zacáluje. Hello. 1.38, no ty brďo, to by to formulili pod minutu snad, ne? Australian Grand Prix. Forecast confirm exactly what you can see for yourselves. The weather is decidedly good and it's going to stay that way for the rest of the day. Jede Kuba Cornfail. Jo. Dobrý, už mi to hraje na obou sluchátkách. Kuba Cornfail. On tu snad je. Kuba se rozhodl přijet do Austrálie. A řekl si, ha, když to dokáže ten Sabo, tak to dokážu i já. Kolikátý je? Dokonce je šestý. Takže Kuba pokračuje ve svých skvělých kvalifikačních výsledcích. A v závěru to asi bude stát za prd. Jako obvykle. Zkusím takhle. Ale to zkusím takhle. Go to track. Doufám, že někdy... Výborně, nikdo mě nesejmul. A jdeme na to. Ježišmarja, za mnou je docela. Já je nechám projet, já je nechám projet. Jo, díky, vole. To je, když jedu já, tyjo. To je úplně ta stejná inteligence, vlastně. Jo, ono se zatáčí doprava. Tu máš. Sorry, já vím, že ty jsi to neudělal, ale... O, ježišmarja, to je. Uf. To jsem podcenil. Já to podceňuju, já to nějak... Podceňuju celý člověče zatím. Ho. No dobře. No 1,4 vteřiny, to je hezký, no. Nespadnout. Dobře. To jsou takové nepěkné zatáčky toto jako zatím. To jsou takové, takové ostré všechno. Tady Monster Energy, dobře. Reklama. Jo, teď tudy, aha. Takhle pěkně vpravo, ježišmarja, jedu jak... No, nechci říct co, člověče. Trošku si zase přibrzníme. Uup. Možná to nebude potřeba, si myslím. Ježišmarja, ono se zatáčí tady. Ty bro, to je svíňárna, viděli jste to? Ještě do té zatáčky ani nevidíte, tyjo. Fuj. No teda. To nebude okruh od toho tylkého, člověče. Tam žádnou takové svíňárnu nenalezne. To je jaký, taková rovná plocha, blízky. Taková placka spíš. Herman Tilke se myslím jmenuje, že jo? Ten konstruktor, no konstruktér, architekt. Co to, viděli jste, tam bylo jméno dole. Oh, divný. Tak, iniciální čas 1.40, kolik, 1.42. Dobře, to už bylo trošku lepší. Ajajaj, vynáší mě to. Ježiš, uf. To je zajímavá točka. Ou, dokonce, tak to už je trošku lepší čas než minule. Že jo, Pepičku, i Pepiček souhlasí. Hop. Tady prudké brzdění, protože se vracíme úplně a já jsem malem hodil ústa. Musí, že tohle je předposlední závod sezóny, že? Se blížíme na konec první sezóny. Aha. Když jsem začínal, jak jsem si říkal, jestli se sem vůbec dostanu někdy, tyjo. A už je to tady. Už. Se nedává pozor. Tak. Teďka se točka doleva. Aha, tady není potřeba brzdit, přesně jak jsem si myslel. A teď tady ta lesiňárna. Uf, no přesně tak, jako. To jsem si přesně myslel, že se mi stane, jako. Jo. Všechno zatáčet, že?
Mám pocit, že mě to nezatáčí, já budu muset říct konstruktorovi, aby mi to trošku nastavil jinak. Nebo mechanikovi teda. Sakra, mě to teď řve, ale mě to vadí dost. Takže asi když to dám na minimum, tak aby mi to hrál. Jej, jsem na 20. Bohu. Taky jsem si ustlal. Ještě aby ne, člověče, jako. To by bylo smutný, kdybych jako nebyl nějak vzadu na chvostu. Vidíte, já prostě já, mě to nějak nezatáčí. Vidíte? Prostě já jsem úplně vlevo a nic. Já budu se říct mechanikům, aby mě to trošku přeštelovali. Marques, co děláš? Tady to asi nebude zase tak okruh na top speed. Tady to bude spíš aj okruh. Tak nějak něco mezi tím. Byť on je malej teda. Nebo malej, krátký, přesně řečeno. A tam ta zatáčka, to je pěkná suňárna, to vám řekl teda. To si ani nepamatuju, že by takovou svinárnu jsem si pamatoval z MotoGP, kolik dva nebo kolik to bylo. Myslím dvojku. Tady normálně se bojím. Možná takhle. I když tady ztrácím strašně brutálně moc času. Vidíte se, jak mě to vynáší. Ale jo, dobrý. Pacha, Marquez. Je blázní. Chlape. No, tady je, taky není potřeba moc brzdit, jako jak je naznačovaný. Možná v MotoGP, ale v trojkách ne. Tak rozhodně se pojáme, jaký mám čas. No, ne, podíváme, to zjistíme, že jo. 15. jsem už, to už je lepší. Baldassari Bacha. Jedu. Položil jsem to pozdě. Vidíte? Třeba jako než ta motorka zatočí, tak je to celkem dlouho, člověče. To je až jako děsivě dlouho. Já musím do boxu. Potřebuji, aby ta motorka častěji zatáčela, nebo ne častěji, rychleji zatáčela. Dvě vteřiny, tak já aspoň zkusím. Aspoň abych jako natrénoval nějak tamtu stočku. Vidíte, jak mě to nezatáčí. To musím poštelovat. 2,9. Teď je to. Ne, ještě ne, ještě ne. Ještě bude jedna doprava, jedna doleva. Tady je to v pohodě, že jo? Úplně nádhera, jako není problém, ale... Aj... No... Tohle není moc dobrý, ale... A teď to přijde, jo? Teď jako jak si neuslat, tak říkajíc. No možná takhle to nějak... Jako není to úplně ideál. Jde, mě to prostě nezatáčí. Já jsem do boxu. Já doufám, že tohle je nájezd do boxu, jo. To nebylo nejchytřejší na té trávě asi. Co jsem dělal. Asi nebylo nejchytřejší. Zajímalo mě, jestli budeme taky měnit pneu, protože tady se mění pneumatika, ne? Bum. Náraz do stěny jako svíně. Mám pocit, že zrovna tady se měnila ta pneumatika. Ale nevím, jestli to mění všichni nebo jenom v MotoGP, to vám teda neřeknu. Tak chytrej nejsou teda. Nebo takové znalosti nemám o mototrojkách. Tak jo, chlapi, já potřebuji nastavit motorku lépe. A to bude potřeba pomoc od týmového inženýra. Hele, chlape. Jo, odpravte to samozřejmě. Hele, chlape. Review bike setup. Around corners. Precision handling. Přesnost nebo ovládání. Co já vím? Přesnost. Oversteering nebo understeering? Já bych řekl oversteering. Oversteering možná. 6 minut. No dobře, no. Kolik mi zbývá? 3 minuty. Rychle, rychle na trať. Jsem 15. no tak jako dejme tomu, když tak, jo.
Tak uvidíme, uvidíme, jak to půjde. Obětoval jsem 6 minut kvalifikace, ale jo, to vypadá zatím dobře. To vypadá moc dobře. Já jsem nebrzdil, jo, takže jasně jsem vyjel trochu mimo trať, ale uvidíme. Pokud to bude dobrý, tak jsem těch 6 minut investoval dobře, jestli ne, tak je to celkem blbý. Přede mnou a za mnou dlouho nikdo. To se mi líbí. Ale přesto. Já možná najíždím blbě, já to možná klopím příliš brzo, pozdě. Příliš pozdě než brzo. To je divný. Jo, no a mám čas tak na dva okruhy. Jeden, tenhle si to ošaháte a ten druhý prostě to zkusí pustit do toho. Nerovnej to, vole. Já vím, že bys letěl asi dolů, ale nerovnej to, prosím tě. Zatáč se hlavně, ne? Tak nejhorším budu muset trošku víc brzdit, no. Ale jo, tohle jsem projel relativně dobře. Ještě otáčka doprava. Tohle je v pohodě. Ale je v pohodě, no, jenom já jsem to teď podsedil. Tak. Aha. To by šlo. A teďka toto. Vidíte, to prostě já nesmím brzdit na tom horizontu. Jinak to prostě položím. Proboha, nesejměte mě vy dva. Prostě já to položím. Takže nesmím brzdit na horizontu a zároveň to pokládat. Asi člověk, kdo rozumí motorkám, tak mi o tom hezky řekne, že to je kravina, jako, že jsem to dělal. Lenže jako, to já spíš ty formule než motorky. Ne jako, že bych byl nějaký Andrew Newey, jo, ale rozhodně spíš jako rozumím formulím než tomuhle. Jinak tohle je teda ten rozhodující okruh. Pokud si zajet něco lepší než 15. místo. Nebo přesně řečeno, jestli chci stát na startu lépe než 15. Tak. 1/10, dobrý. To by šlo. S tím jsem relativně spokojen. Tady jsem to teda jako hodně přejel. No, dejme tomu, já budu spokojený s čímkoliv, co se zlepším. 70, no je to špatný, ale dejme tomu, jo. Furt je to lepší čas, než jsem měl předtím. Session over, já vím. Tenhle závod mi asi moc nevíde, se obávám. Tak a teď. Ne, prostě ne, já musím přibrzdit, jak kdyby... Já prostě budu muset přibrzdit asi ještě před tím horizontem. Blbý je, že se to budu učit i během závodu, to je celkem blbý. Pochybuji, že si zlepším svůj čas, ale je to možný k mě. Už, to jsem nechtěl. Nezlepším si svůj čas, to je škoda. Jo, tak nakonec jo. Ale škoda, že jsem tam vyjel mimo tu tráť, no. To je škoda. We don't just get an idea of the conference osmej. It also gives us a good idea of which riders will be strong in tomorrow's race. Já jsem teda 15. No. Počka, proč mi tam psali, že jsem se zlepšil? Jo, možná jako vzhledem k předchozímu kolu spíš asi, no, tak to bude myšlený. No, to je jako nic moc, ta kvalda. Přiznejme si to, jako ruku na srdce. Kvalda nic moc, navíc těch 6 minut jsem tam ztratil, to bylo zásadní celkem. Počka, for to last day, takže předposlední. Dobře. Pokud jsem mu dobře rozuměl, tak je to třetí od konce závod. Tak jo, hoši. Ups, to jsme chtěl. Jsem chtěl toto. Jak je to nastavený tady? Jo, jak jsem to nastavil já, jo.
No dobře, já to nechám. Jdem na závod. Tenhle závod se mi asi moc nepovede, obávám se. Ale budu spokojený s bodama. Já si myslím, že body a ještě lépe top 10 bych byl spokojen. Tam ta zatáčka je totiž pěkná sviňána, to musím přiznat teda. Takovou si ani vůbec nepamatuju, jak už jsem říkal. A kde je ta? Ona nestartuje, nebo se mi... Nebo jsem ji přehlédl. Netuším. Uvidíme podle výsledku. No, moje akcelerace je trošku lepší, no. Konfel, Kubo, jeď, bojuj! Pozor, Marquez. Já se zkusím inspirovat u nich. Hele, tam měl taky někdo mimo trať, ale viděli jste to. Já se zkusím inspirovat umělé inteligence. Byť teda já mám trošičku lepší akceleraci než oni, no, takže... A jízda se mi větší top speed. Pozor, Marquez, pozor. Tady ta vracečka. Já to pokládám pozdě. To mi bylo jasný hned na začátku, já jsem to položil pozdě. Confel 12, přímo za mnou. Ale furt dobrý, furt se můžu inspirovat. Blbý je, že tady po tomhle, po téhle trati, která mi nejde, jak vidíte sami, že by následovala Valencie, že jo? To je taky moje nemezis, takže to bude celkem blbej závěr sezóny teda. Já jedu moc vzadu, já neuvidím, jak oni jedou. Ale zkusím to tak, jak jsem to říkal, jo. A jo, to by možná šlo. Oni to možná taky tak jedou. Protože, že jo, tam to prostě jako formule by to možná zvládli brzdit přes ten horizont. Ale motorky těžko, no, když to ještě musíte pokládat, to je vohu prostě, a jednoduše. Tak, výborně, první kolo šestých je, aha. Dobrý je, že tady se... Oh, Salom 1.4, počkat, traťový rekord. Vždyť tam bylo napsáno, traťový rekord je 1.38. Tak nemyslí tím spíš nejrychlejší kolo, jako... Že by tam byl překlep. To mi přijde divný. Protože traťový rekord tam bylo jasně napsáno 1.38.4.4.3, pokud si dobře vzpomínám. A jak to, že teďka nejenom traťový rekord 1.43, to musí být ten, to musí být nejrychlejší kolo závodu, to není možný. Už já jedu doprava. Doleva samozřejmě. Zdá se mi tady bude za moje mezera. No není. Se mi opravdu jenom zdá. Web a Sisis. Souboj. A já doufám, že z toho souboje taky něco vytěžím. Nerad bych jel takhle neustále za nima. A Web jede tady mimo trošku trať. Mě překvapuje, já jsem ještě dlouho se neviděl umělou inteligenci, aby jela mimo trať jako. Myslím si, že takhle to jedu správně, nebo jako ne úplně správně samozřejmě, ale rozhodně to jedu rozumněji, než jsem to jezdil. Jo, tak Carrasco, jo, tak už ji tady máme. Jsem mi přehlídl na té startovní listině. Čau, Sisis. Ty brďo. Ale já mám 1.40, no tak. 1.40, 207, celkem jde. Já jsem zabrzdil už moc, jsem se zastavil skoro. Škoda. Ale jo, řekl bych, že takhle to nastavení je dobrý celkem. Zvlášť se mi líbí, jak já jim dávám na top speedu. Oj, to jsem přehnal. Prkná. Dnes já musím jezdit vlevo tady v té vracečce a ne vpravo, když se to snažím předjíždět. Tady prostě ta zatáčka, tam se mě blbě předjíždí, takže to nebudu ani pokoušet.
Ach. Sakra, je možná přijde web. Tak, teďka Jirko. Brzdí. Škoda, že jsem to zadrbal. Ajajajajajajaj. Hlavně ti nepřijde web. Drž si to 10. příčku. Webe, neblázni. Webe, žiješ jenom jednou, vole. Klid. YOLO, vole. Dobrý. Dobrý, že mu dávám na top speedu, tak. Aha. Když je to vynáší, přeci jenom trošičku víc, než bych chtěl. Chtěl bych teda ještě, když jedu takhle za těma borcema, jsou tady tři, před nima jsou další tři, tak bych chtěl aspoň tady tu skupinku tři předjet. Mám na to zhruba dvě kola. Pozor, pozor, pozor na ten pád, pozor na ten pád. Dobře, dobře se přiblížil jako a vít. Sisis, už jsem tady, vole. A teď tě dám asi. Uj. 149 tisíc, no tak člověč už bych řekl, že je i míň. Vyvaně, vyvaně. A teď pozor. Dobře, uznávám, to mohla být moje chyba, protože já brzdím jinak, než ten komplet předpokládá. Takže jako to, že se tam Vasquez málem vymlel, může být moje chyba. Asi bude. Ale to nevadí. To je mi teď jedno. Pro mě... Aj. Dobrý. Aspoň to si se, že jsem předjel, no ale... Rád bych předjel někoho dalšího, mám na to dvě kola. Co brdo, viděli jste ho? Takhle se to projíždí, výřek. A rychle to položíš na druhou stranu. No, jeď. Ne. Ne, na druhou stranu, ne. Už. Já jsem to podrbal. Tak nádherně se to měl rozjet a já potom vyjdu mimo tráť. Já vyjdu do trávy tady. Ach jo. Stejně jako tady. A za mnou je mezera, bych řekl. O, tak moc zas ne. Sakra, vteřina, to je docela dost. Sem ještě zbývá korom Valence, ještě jedna trať, pokud... Teda jsem rozuměl to, co ten komentátor říkal. Uf, teď to bylo hodně těsný. Nehobloj se tu pneu. Výborně. Jeď, Jirko. Jeď, pacha sisis. A ještě Vasquéze, dej. Ještě dej Vasquéze. Tak Vasquéze nedáš, ale máš poslední kolo, tak pokud to nedodrbáš, tak 9. příčka dobrý. To jsem si myslel, že se stane. To už jak jsem to viděl, tak jsem si myslel, že se to stane, no. Ach jo. Moje chyba, ale asi předpokládám. Musím dát aspoň toho Vasquéze, jo. To je škoda, já jsem si umlel. Takovouhle potíž. Škoda, já jsem Pepičku tu motorku položil, jo.
Ale už jak jsem tam zatáčel a viděl jsem, jak on se blíží, jak jsem si říkal, a sakra. Už mi to bylo jasný, že on mě podrazí. Ale bych mohl dát na top speed trošku, jo. Snad. Tak, pokud to nedodrbáš, tak máš šanci před dva skéze. Tak pojď. Dvanáctý. Ale škoda, no, ten pád. To byla škoda. Ale jo, řekl bych, že teďka už zhruba vím, no. Škoda, že už je po závodu. A nebýt toho pádu, to máte asi 6 vteřin zhruba, ne? Takže uvidíme. A tak aspoň teď už pro příště, když tak vím, jak to projíždí zhruba ten okruh. Hit me. No, ta 26 tam byla, to je myslím můj ty moji kolega, ne? Bych řekl, že to je... Jo, to bude můj kolega. Já teda nevím, jaký má číslo, ale má podobnou motorku, jak já bych řekl. A taky kombinézu. A ten kompas se člověče nestydí, je to tady brát mimo trať. Jako my si mají úplně jako přes trávu úplně. Tolikrát snad ani ten kompas normálně nevěl mimo trať. Během celé sezóny na ostatních okruzích. Jak tady. Uf, to bylo těsný dost. Nebo možná jak přijdete horizont, tak jako by zabrzdit a potom to teprve položit. Nebo tak, no. To je ještě jedna možnost. Je pravda, že kdyby mě tam těch 6 minut nezabralo, že jo, při nastavování té motorky, tak bych byl chytřejší teďka, no. Možná i já, jo, to jsem já. No, to je na ten pahat. Dobře jsme se tam vymleli teda. No, to nebyl moc nejlepší pohled teda toto. No ještě jsem do něho vrazil potom, no, já jsem nečekal kam pojede, já jsem netušil kam pojede. Tak. To je vítězství už, vypadá to. Bli. Taková radost nevzal, je bli. A tady jsem já, jak jsem přiděl vlastně jezdy. I když se mi to nepovedlo úplně ideálně, tady jsem že ho vyjel mimo trať chvilku, ale tak naštěstí to nebylo zase takový problém. A co Kuba Confail? Můj sok čtvrtý, já tady bohužel až 17, až 12, 17 vteřin. Bych dojel tak těch ten osmej, no jak CC zhruba, a kde je? 40 vteřin, tyjo, Confail. To je škoda, a co ta? Anna Karovsko dojela 20. před Confailem, no. Kubo teda. Já jsem bohužel 7. Folger mě předjel, no, spíš předběhl. Tady není moc co řešit teda jako. No,
No, fanoušci, no, zase na Twitteru to slíznu. Jak si dovolili tě angažovat, když je tady spousta lepších jezdců a dneska to prostě nevyšlo. Tak, ne, e-maily, no, špatný výsledek, bla, bla, bla. Ivema, líbil se vám duel? V Motegi bude odveta. Vasquez, ha. No, ještě jako úplně to není, že bychom byli před ním, ale už se blížíme. Na Phillip Islandu to šlo špatně, ale nesmíš to nechat, aby to jako, aby ti to nic. No. A tak dále. Takže příště teda Motegi, jo. Když už má taková vidlička, ty jo. Počkat, to je poslední závod, vidím správně. Možná já jsem teďka mohl být slepej teda, ale... No uvidíme, uvidíme v příštím partu.